Nazdar lidičky, já vás tady vítám, dneska trošku netradičně, jenom u videa, nebude to live. Udělal jsem webkameru, aby jsme si užili hru úplně naplno. Jelikož minule YouTube mě zatrhl v tom, že se to šíleně lagovalo na jejich serverech, tak jsem si rozhodl, že nějakou chvíli budu vydávat pouze a jenom videa. Tím pádem to bude trošku jinačí, ale nevadí, svůj obsah dostanete. Na začátek bych vás poprosil o nějakou podporu, ať už je to lajkem, komentářem, nezapomeňte odběr, jo, hlavně, a dejte si ten zvoneček, jo, a dejte, vy chcete všechny prostě věci mít dostupný, abyste o nic nepřišli. Takže jo, já myslím, že můžeme rovnou začít. To byl takový nějaký krátký úvod a vítejte ve Starfieldu. Tak, naše bambusanda skončila na Siréně, kde bychom měli udělat dva úkoly. Za prvé, čmajznout ten pohár. A ten druhý úkol je šéf galbanky. Tak, ještě potvrdit, Bethesda, prostě proč na to jenom nekliknout, prostě to ještě musíš potvrdit a další 20 tlačítek k tomu. Nasrat. Takže jo. Já si dám hezky sluchátka a může mít pomalinku z lehounka na to. Takže, měli jsme tady tu kuchyni, kterou jsme vyhejtovali, protože to je hnusný. Bohužel, mě tu chybí jakákoliv bodná zbraň. Abych řekl pravdu, na stealth. To je můj problém, moje nepřipravenost bych řekl, ale zkusíme to udělat tak, aby nás nikdo neodhalil. A další podobné věci. Tak, jdeme na ten gala večer. Nazdar. Ne, ke mně se ani nepřibližuj. Hello. Are you a member of the society? The society chair has really outdone herself. Jo, já bych mohl udělat ještě jednu věc. Ono to nevypadá pěkně, když tam přijdete prostě v tom skafandru. Takže já mám tenhle ten parádní obleček, nehodí se do společnosti a je mi to jedno. Patronka společnosti, na to, že to je chlap, že to to prostě fuj. No, tak koukám, že už to tady pěkně rozjeli. A to silně beze mě. Já bych řekl, že dost na nebezpečný misi. Dobrá, já si tady nestěžuju, jo, kamaráde. Šťastné setkání, jo. An open bar would have been nice, but Trident's gouging us for every credit we've got. So, what brings you aboard? Quite a lovely starliner. Nothing but the best for the society, eh? Quite a lovely starliner. Nothing but the best for the society, eh? Když jeden říká to též, není to to samé, jak když druhý říká to též. VIP guest only. Děkuju. Jako výhled mají teda luxusně na ty hvězdy, je to takový monotónní, dá se říct až nudný. Larry Dumbrovský, jediný, kdo tady snad má jméno, to bych mohl, nesmím to ukrát prostě. Já vím, my jsme v té organizaci, kde smíme krát, ale... Have you tried the canapés? Horrid. Positively horrid. To prostě fuj. Ježišmar. Ona ten credit stick nemá jako... Ne, tohle prý není kradený.
Víte lidi co? My uděláme jednu věc, já si to uložím, protože to chci. Ne, zrušit, já to chci semka zrušit. Tam to chci. Tak, ukládání. Fakt ty credit sticky tady nejsou kradený. An open bar would have been nice, but Trident's gouging us for every credit we've got. To je jako vážně, ty credit sticky tady nikdo neřeší. Ten bohatý. Kde máte další credit sticky? Tady není nic. Tohle je váza, mně to připadalo jak... to už je deformace z povolání lidí, jelikož jsem vyučený rybář, tak tohle mě strašně připadlo jak takový ty nádrže na líhni, ve kterých se líhnou jikry. Nebo nová generace jiker, bych měl říct. Pleased to make your acquaintance. A ty seš kdo? That view is absolutely spectacular, isn't it? Is this about that feature SSNN ran a few years ago? Je to naprosto legitimní charita. Zajímavý, že teď jsme tu charitu okradli. Even if I was offered the award, I wouldn't take it. Can you imagine the security nightmare I'd have to deal with? No, thank you. The considerable amounts of cash that Dombrowski donates are the only reason we allow him to attend society functions. A jo, takhle. Well, that was boring. Hello, are you a member of the society? I certainly hope they decide to hold all future society events aboard a Starliner. Yes, he's some kind of a top dog over at Galbank. I heard he replaced someone that was caught running a fake loan scam. Ooh. I missed out on the award to someone else last year, so this year I doubled my contributions to the society. Fingers crossed. Jo, takhle, takže kdo dá nejvíc, tak tu trofej získá. Nice to have met you. The society chair has really outdone. Larry likes to drop overly complex words into conversations. I'm sure he knows that it annoys people, but he does it anyway. Cápek vzadu se na nás nějak divně kouká. This is going to be the 9th Earth Savior Award ceremony, but the first time it's ever been held aboard the Starliner. Not much, other than the fact that they host these wonderfully entertaining gala events every month. Jo, takže ty jenom prostě přijdeš na gala večer. Přispět na dobrou věc, teď jsem ukradl snad dole 600 kreditů, takže... To ty? But Trident's gouging us for every credit we've got. Dombrowski is married to some poor woman that he constantly leaves behind in New Atlantis when he goes on his business trips. Takže se někde kurví. Sheila Holbrook is chair of the award committee this year. The way she dotes over that glorified trophy, you think it was her own child. A jo, takhle. Zabitel Larryho Dombrovského. It's critical that the society keeps the memories of Earth alive in our hearts. I'm doing my part by attending this spectacular event. Jo, takže já se mám jenom připojit. Enjoy the rest of the event. A Larry Dombrovský je, myslím, ve VIP zóně. That view is absolutely spectacular. Have you tried the canapés? I heard he uses Galbank's VIP suite on the side. Rezervuje VIP Portland Galbank. Does the man ever do any real work? Sheila Holbrook is chair of the award committee this year. The way she dotes over that glorified trophy, you'd think it was her own child. Donations to the society can be debited from my bank account on a monthly basis. I barely have to lift a finger to help.
Jo, takže to je prostě poplatkový, no. Pěkný hnus. A Larry je... Tady ještě někde máme něco dělat. Jo, já mám jít potom Larrym, že? Larry Dombrovský. I'm sorry. I don't believe we've met. Do I know you? My word. Is that supposed to be a veiled threat of some kind? I'm certain we've never been acquainted before, so I'll do you the courtesy of forewarning you about the impertinence that's to follow. When you approach me, I'd highly advise you to choose your words carefully. Otherwise, it's likely they will. Takže přesvědčování tady bude, jo? We're done here. Good day. Dobrá. Tyhle dva šašky budou... The ship's purser can assist you with any matters regarding the security of your items. Nemáte tady ještě nějaký kredity? Já chci jenom kredity. Jak to tady mají zablokovaný tím vozejkem, jenom aby se tam nemohli? Ne, můžem. Ach. Jak to všechno ukrást? Kde to máš? To není, no, odměrka. Je zajímavý, že i v tomhle roce mají na koktejly stejnou lžičku, stejnou odměrku. Misky mají docela stejný, citrony, limetky, led, víko šejku, pítko na shake a samotný shake. On je to shaker, ale já říkám shake. Hroznové víno, všechno je to krádež. Guess right. Kdybych měl aspoň kudlu. A nebo ho můžu otrávit pitím. Due to we have a range of excursions available at all of our destinations. All the details are in your cabin. Ale já se mu nechci mluvit, já si chci něco kopit. Myself and the entire team at Trident Luxury Lines, we wish to thank you for choosing to travel with us. Here for business or pleasure? A tohle je jako kdo? Is this important? I don't have a lot of time for idle nonsense. Yes, I'm extremely busy preparing for the award ceremony, so this better be important. Probably in a few days. I don't want the award transfer to actually occur until we're safely in orbit at our destination. Of course, if I keep getting interrupted, the ceremony might never take place at all. Not at all. I was assured that Jo, konkrétní plavidlo je vybaveno nejnovější inovací v oblasti bezpečnosti. Jej. I am completely confident that Trident Luxury Lines will keep all of us safe. Yes, I am. Actually, I've been entrusted with the transfer of the award for the last 7 of its 9 years. Takže 7krát, jo? Ask. Už tu trofej někdo ukradl? Ne. In my cabin? Oh, please. Why would I do something so foolish? I'll have you know that the award is locked inside the master safe. Děkuju. At the purser's office. Now, if you'll excuse me, I have much more important things on my agenda than to speak to the likes of you. Promluv si... Jo, Patronu, jo? Všichni patroni.
quite a lot. Hello, are you a member? He's been spending a lot of time with Claudia Swist. Quality time, if you catch my meaning. Ruční čas, jestli víte, co tím myslím, jasně. Prostě tam pohybou. Wii. Don't forget to donate to the cause. Kdo je Claudia Swift? Could you pester someone else, please? Jela. I have too much on my plate to waste time talking to you. At the moment, Aurora isn't permitted on Trident Starliners, though we're working on having that changed. Hledám Claudii. I certainly hope they decide to hold all future society events aboard a Starliner. Já se vlastně už na něho nemusím ptát, já mám všechny informace, co bych potřeboval. Patronka společnosti. Patronka společnosti, kde je ta Claudia Swift, nebo jak ona se jmenuje? Patronka společnosti. An open bar would have been nice, but Trident's gouging us for every credit Story time with we've got. Serena will be held in the ship's library this evening. Zaměstnanec, to nepotřebuju. Je patronka společnosti, to tady opravdu budu lítat mezi ženskýma? So, what brings you aboard? Here for business or pleasure? Quite a lovely Starliner. Nothing but the best for the society, eh? The society chair has really outdone yours. Takže by to bylo nakonec ve VIP zóně. That view is absolutely spectacular, isn't it? Quite a lovely star. Hello. Are you a member? He's been spending a lot of time with Claudia Swiss. Claudii Swistovou. Quality time, if you catch my meaning. I'm certain his wife doesn't know a thing about it. Já každý mu závidí, že ju tam nabírám. Dobrá, tebe zastřelit nemůžu, to by bylo... Já se potřebuji teda tím pádem dostat nahoru. O to nejde ani tak nahoru, jako spíš všade. I'm sorry, but unless you're reporting a security situation, I need to get back to my duties. Pokoj pro hosty. Olala. Tady asi Claudii nenajdu, co? Máte to tu rozsáhlé a napřed. To tam je prádelna? Asi jo. Cestující Dumbrovský Larry. Status VIP. V případě, že se jedná o ubytování v hotelu, je možné, že se jedná o ubytování hotelu, kde je možné se ubytovat. Takže... V jednu láhev vychlazem se měl šampaňského denně ve 23:30, pokud jako to je obsazena, nechte ji prosím u postele ve stříbrném kybelíku na led. Tu bez průkazu je zakázán. Takže já se tam nedostanu. K Larrymu. Nalejme se. Claudia Swift. Sorry, do I know you? Look, I think you're definitely confused here. I really don't have time to have a discussion with you. My partner's waiting for me. He's a very important man. Co na tobě vidí? Oh my god. Are you kidding me? How did you... That idiot. I told Larry to keep his big mouth shut, but did he listen? No. He had to impress his friends and treat me like a trophy. Look, I've been in this business for a long time, and I know how this game works. So let's skip all the banter and get it over with. What's it gonna take to make us both happy?
Já ti dám peníze, ty mi dáš Dombrovského. Já mám totiž, jestli vím dobře, tak musíme Larryho zabít. Larry musí prostě umřít a musím ukradnout trofej. Jo. You're willing to pay me to give you dirt on Larry? Sorry, I thought I'd end up on the short end of the deal. You know, this whole thing really pisses me off. Larry and I had the perfect scheme where thousands of credits all worked out, and then he goes and flushes the whole thing down the toilet. Yeah, I'm getting to that. Larry got together with myself and this other guy, Gabriel Vera. He's some bigwig over at UC Security. No. I doctored the transactions, Larry wiped them off the system, and Vera kept the legal pressure off of us. We were scamming Galbank for months. Podváděli jsme Galbank ve svůj prospěch. No, to je perfektní. Everyone by changing each transaction in his favor before deleting them. I wish I had some. Maybe you should try talking to Gabriel Vera. He should be around here somewhere. If he doesn't want to cooperate, just mention my name. That should grab his attention. Good luck. You're gonna need it. What do you think is going on? I'm using that gullible idiot to get what I want. If I have to squash him on my way to the top, then so be it. Let's get one thing straight. Larry Dombrowski's no saint. He deserves everything that's coming to him. Takže ona ho jenom využila jako klasická žena. I hope you hurt Dombrowski. Nail his ass right to the wall. Tady se nikam nedostanu, všechno je to krádež. Co to krádež? Please let me know if your voyage is unsatisfactory in any way. Welcome to the purser's office. I'm Chief Purser Murata. How can I be of assistance today? I've only seen it briefly myself, but I can assure you that it's quite lovely. Unfortunately, the item is locked inside of our safe, which can only be accessed by presenting an appropriate claim ID. Is there anything else I can assist you with today? Aha. Well, if you change your mind, I'll be here. Have a wonderful trip. Já tady úplně dělám něco, co... To bych ani nevěděl. Nebo ne, nevěděl. Mají tam spoustu věcí a určitě tam mají nějakou zbraň a takové další věci. Plišák je. Všechno je tu krádež. Chcete si vzít lodičku, krádež, plišáka, krádež, plišáka, krádež. Tady bych tě zastřelil. To taky nesmím. Takže já si musím promluvit teda tím pádem s tou paní. A vůbec nemám šajnu. Must you continue these unwelcome interruptions? I'm a very busy woman. Já vím. Excuse me? And why in goodness name would I do something as foolish as that? Teď můžu přesvědčovat. And why in goodness name would I possibly agree to that ridiculous demand? I'm glad you understand the position I'm in here.
No, it's not that simple. Sorry. But I can't. Oh, this is utterly preposterous. I'm not giving you anything. Sakra. I should say so. The nerve of you to even ask something so stupid. Takže jo. Získejte zálohový lístek na trofej. No ale kde ho mám? Promluv si s Gabrielem. Věrou. A zabij Larryho. Larryho určitě zabijem, když je to nepovinný. Gabrielem Věrou. Oh. Evan? Quite an event they're throwing today, don't you think? Hello. You here for the charity event? Dombrowski, he's the exec holding court over in the VIP area of the ballroom. Ano. Sorry, I work for Ale já pracuji pro UC, ne pro Galbank, osobně ho neznám. Dobrá, dobrá. Claudia sent you, did she? Look, friend, I don't know if you're just a little drunk, maybe a touch crazy, or both. Whatever you think you know about me, you're dead wrong. So back off. Just in case you weren't aware, I am the authorities. No. Anything you try to report will boil down to your word against mine. And since I work for UC Security, who do you think people will believe? No mě. Ale mi nevyšlo, já zkusím ještě Ju překecat, aby mi dala svůj lístek. Nebyla náhodou tady? Ne, ona byla opatrovejš, jo. Já už zkusím nějak. Must you continue these unwelcome interruptions? Excuse me? Why in good... Jo, já už překecat nemůžu, perfekt. Takže to je to jednodušší, všechno jsem si to posral. I saw your little exchange with BERU. Keep that up and I guarantee that imbecile's gonna demand that you be arrested. Which is why he's threatening you. That makes sense. We need hard evidence of their scheme. But it's gonna be tricky. The problem is he's Problém, že s tebou nebude mluvit na veřejnosti, musím Věru izolovat, aby to na... He'll spill everything he knows. Maybe, but if something goes wrong and he's able to raise an alarm, we're sunk. With all of these wealthy patrons aboard, the ship is crawling with security. Smart. If there's an emergency, standard practice is for all passengers to clear the decks and report to their cabins for lockdown. I think the best chance we have would be to tamper with the life support sensors. Manipulate a few controls and you can fool the monitoring system into thinking there's a life support failure. And there you have your emergency. Jsem blázen, nemám kvalifikaci na to, abych zasahoval do podpory života na lodi. Don't worry, it'll be as easy as it was mingling with the guests at the party. Just throw a few lousy switches and you're down. Pár spínačů a můžeš vyrazit. One more thing. If Chief Engineer Sundin gives you any trouble, tell him I'll erase that gambling debt he owes me. I prefer you. Dluh z hazardu, jo? Hey, what's the harm in losing a few credits when I'm on the brink of rejoining the fleet, right? Anyway, I better start packing. Things are getting hot around here, and won't be long before Trident figures out you had help.
You seriously need to ask. Okay, I'll give you 2 reasons. First, Gold Bank protects their own. Kill Dombrowski, and they send Ecliptic after every Crimson Fleet ship they can find. Not something Delgado wants, I suspect. And second, you offer Gal Bank employee in every single Gal Bank facility in the settled systems will triple their security. I'm gonna guess that won't help with whatever your plans are regarding Gal Bank, now will it? As long as you remember that I'm getting paid my cut, I'll help you with anything you want. What's the status of your plan? Let the ship's purser. Jo, pravděpodobně řekl správce kabiny, je to protože systém je plně automatizovaný, jasně. Získat trofeje. But she's not going to just hand it over. Here, give her this. I'm certain it'll help. And if you're thinking of pulling the trigger on poor Miss Holbrook, remember that any gunfire is gonna set off the ship's alarms. Yep. There's access to the crew section that you can reach. Ty posádky, do které se dostanete z přijímací místnosti. Chief Sundin should be there, wasting time at his station as usual. Have fun with that guy. He's a real piece of work. Once you're past Sundin, just look for the room marked Environmental Control. Everything you need is inside. On the surface, he's an upstanding citizen of the United Colonies, pretty high up in UC security. Lots of clout with mast. Jo, on má velký vliv na tanc. No jo, tak teď už jsme doma. Give it the chance he'd backstab you for a cred stick and pin the murder on someone else. Místo akce tady tohleto dost okecání, ale to je dobře. Protože mi to strašně připomíná Geralta. A jo, zaklínače. No, zaklínače a Geralta, no. Don't you have somewhere to be? Dobrá. Must you continue these unwelcome interruptions? I'm a very busy woman. Not at all. I am completely... Excuse me? And why in good... Oh my goodness. How did you know about that? There's no need to make a scene. If you're here to steal the award, there's nothing I can really do about that, is there? Jasně, nechci ukrást. Take it. Nepovinné, ukradněte trofej. Wow, už to konečně mám. If you have any specific requests. Dole nebo nahoře? To je dole. Takže konečně můžeme ukrást tu trofej. Otevři dveře. Trofej, ale prdlajs. Trofej a kredity. Kredity jsou... Jejda, proč? Tak je to krádež. Tohle je taky krádež a tohle taky. Dobrá, takže teď už máme jenom udělat toho Dombrovského. Hell yes. Jo, jasně. Nevíte, jak se schovává ta zbraň? Já se podívám. Nastavení. Mapování kláves. Útok. To je jenom rychlý klávesy.
Ale to nepotřebuji střelecké posilovače a takový. Jedno, nechci. Já bych tu zbraně rád dal pryč, nebo já si taky... Tak. Trojní paluba. Dveře, hezky nahoru. Hold up. This area is off limits to passengers. In fact. Wait a second. You're Captain Rocko's guest, right? Didn't expect to see you down here. Sorry to give you trouble. What can I do for you? Oh, sorry, that area is off limits. No exceptions. Jasně, nedostane. Yeah, that'd be nice. Nudím se, přišel jsem tady, abych si ukrátil čas. Tell you what, I'm just going to step out for a bit and stretch my legs. Maybe you can hold this for me while I'm away. Jo. Yeah, a little. A few of the texts call this deck the dungeon. I think you can see why. Not exactly Starliner class comfort down here. Don't get me wrong. The quiet gives me time to gather my thoughts, catch up on work, and all that, but I'd rather work on the bridge. I'm the Siren's chief engineer. Trident put me in charge of the entire tech team. We do our best to keep the ship running smoothly and efficiently. Of course, this beauty is a cutting-edge piece of spacecraft design. Almost everything has triple redundancy, like the life support system. Unfortunately, that means there's quite a bit of downtime. Could be worse, though, right? Honestly, he's a seasoned ship captain. He told me he was a long hauler for years, and the experience shows. Only thing is, he's always talking about trade deals and plans for get-rich-quick schemes. It's all the guy ever thinks about. Why he decided to be a Starliner captain, it's almost like he craves being around money. Tell you what, though, for someone that loves credit so much, he sure doesn't mind gambling them when we play cards. Whatever you do, don't break anything, or I'll be out of a job. A jdeme tam všechny podlabíjet. Takže trofej máme. Siren of the Stars is now in emergency status. Please remain calm and proceed to your cabin.
Všechno je to krádež, krádež, krádež. Můžu si s sebou promluvit? I was wondering if you were the cause of the ship-wide emergency. Uh-huh. It's time you stop playing games and tell me why you're here. You're working for Ikande's little anti-pirating outfit? So what? I have nothing to do with the Crimson Fleet. And even if I suddenly decided to stay loyal to the OUC, why would I possibly want to incriminate myself by handing over evidence? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your Claudia cabins said in that. an orderly fashion You sure? and remain there Damn it! until you receive That further means my money's instructions. already gone. And Dombrowski's going to walk away with a fortune. I'd love to see the bastard fry. But if I give you that information and it falls into the wrong hands, I could end up in jail. At least I walk away with something. All right. You have yourself a deal. Je to jednoduchý, zaplatíte 5000 kreditů za celou hru a máte všechno, to potřebujete. You'll be able to nail his ass to the wall. He'll do whatever you want. Just remember that you promised to leave me out of it. Well, since Claudia has been spending time disgustingly close to Dombrowski, I think she's suffered enough. Takže Dombrowski by měl teďka I've got very special plans for Larry. I have some friends that can, well, let's just say, take care of the problem. That's if you leave him alive, of course. We'll just have to wait and see. You better tell Dombrowski to run, because if you don't kill him, I will. Takže Dombrowski zemře. Ale kde byla kajuta Dombrowského? Myslím tady, ne? Claudia Swift. Ještě jedna věc. Zabil Larryho. Postav se Larrymu Dombrowskému. No jasně, ale zabít ho nebudu. To je nepodstatný momentálně. Our security team would appreciate if you'd please shelter in your cabin during this emergency. Thank you. Všichni tady máte věci a já je nesmím ukrást. Well, well. You must be the one who's been accosting Claudia and Gabriel. Ano. I'm uncertain what you hope to accomplish here, but it appears we should rapidly enter into some sort of... Přesně tak, do fáze vyjednávání. Au contraire, my misguided friend. There's a bargain that needs to be hammered out, and you will listen to the facts before we proceed. First, it's clear that you've obtained insider knowledge of my arrangement to defraud Galbank. The means and the method. Ale motiv neznáte. But not the motive. Já nepotřebuji znát motivy. I'm going to hypothesize that my compatriots are despondent regarding their share and have assisted you with this endeavor. Since we're speaking and I'm not at the reporting end of a bullet, this leads me to conclude that you desire something personal from me. All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion. You may as well ask, is it necessary for the sun to set on Jemison, or for one to wear a pressure suit when entering the vacuum of space?
I pride myself on having an intensely thorough education, though I'd hardly call myself a professor. Though I'm sure that your compliment also meant you were having trouble understanding what I've been saying. In blunt terms, you have compromising materials about me in your possession. The only thing I have to offer in return are my gal bank credentials. Já tvůj průkaz nepotřebuju, kamaráde. Well, I'm surprised you even posed that question at all. The answer is quite obvious. Ach jo, tady tohleto kecání je fakt otravný, ale občas. Oh, it was actually a rather easy deduction to make. Já ti dám jednoduchá redukce, ty magore. That I still have in my possession. It appears we've reached an accord. Wait, I'm sorry. Let me simplify that for you. It sounds like we have a deal. Oh, of course, I trust you'll understand if I ask for us to avoid any further contact. Now, if you'll excuse me, I need to formulate how I'm going to utterly ruin two very annoying business associates. Today. Já bych ho nejradši zabil. Opravdě. O, kredity. Jak vidíte, kredity prej nevaděj. Pardon. Někdo má očividně chuť si tady na mě se mnou hrát. Jsem se zapomněl vypnout telefon. Tak jo. Tím pádem jsme dosáhli toho, čeho jsme potřebovali. Zvládli jsme úplně všechno. Vraťte se k Rokovi, dobrá, takže k Rokovi se vrátím. Nadar. Well, looks like everything worked out, just like we planned. I'm glad one of us did. I'm just hoping you'll put in a good word for me with Delgado. Otherwise, I've risked my career for nothing. Jasně. No, I'm still wondering exactly what you needed those credentials for. You feel like telling me, partner? All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared Pokud by to byl dobrý nápad. Of course. I understand completely. Anyway, I suppose there's nothing stopping you from rejoining the fleet now. It's been a long time coming. I owe you one, Doverbeach. Přijímám pouze kredity. Nonsense. If there's one universal constant you can depend on, it's that Yevgeny Rokov always makes good on his deals. Always. Well, I suppose this is where we part company. Hopefully the next time we meet, we'll be aboard the Key. Na palubě klíče. Já mám takový dojem, že on asi něco ví. Ale nechce to říct úplně jakoby na tvrdo. Tak, já teď potřebuju zmizet někam pryč. Já jsem zmatený, lidi. Co to je tady? Je to ta podpora života, ve které jsme byli? Ej vole, kam jsem se to dostal? All
Bump Pop, Drink Your Dreams Orange, distributor. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Přijímací minus firment. Odsud jsme přišli. Ano. Tak a já teď potřebuji ještě o palubu dolů. A tady robucí. Who the hell shut down the life support? Chief Sandine is gonna be pissed. Já musím tady někde dolů. Asi tudy má. Prdel vody. To jsou kajuty posádky, ne? Mám takový dojem. Všechno je to krádež, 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 ale já chci dolů. Ach jo, to zase je nějaký průser tady. Já jsem vůbec kde? Vigilance. Jo. Já jsem dostal 50 XPček za co? Ale řekněte mi, jak se dostat dolů, nebo já skočím nějakou šachtou. Začínám být vážně naštvanej. Naštvanej. All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Tady. I need to pack up and get out of here. What is it now? Jo, to já taky. Vezmu si svůj kontraband a letím pryč. Sakra. Všechno je to krádež. Ale když vás nikdo nevidí, tak to přece krádež není, ne? Mám takovej dojem. Dám si rychlé uložení. Jo, tak by to mělo být v pohodě. Teď bych teoreticky mohl začít krást. A pak zase nenajdu cestu nazpátek, ne? Já to jenom zkusím. Teď už vím, že musím někudyma tudyma. Aha, já jsem přetížen. Trofej zachránce země. 65 000 kreditů. Stupenka do depa Holbrook. Šalamounova mapa, šperháky. To mě moc nezajímá. All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Tak se posadíme na chvilku.
Počkám, až nám zase doputuje kyslík. Tak. Zvednám se. Já bych teoreticky, jestli... Tak, skafandr Mark 1. Tohle si obleču. Tohle si obleču. Takže teď by to mělo být všechno v pohodě. Teď co já to tady uložím. Tak, tady to mám všechno. Jo, takže v tom případě, když vás nikdo nevidí, tak to ukradnout můžete. To jsem rád. Já jsem ale nechtěl k tobě, slečno. Já jsem chtěl hezky dolů. Tady. The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Špatně. Ne, dobře. No, jsme trochu přetížení, no. Tak, nastoupíme rovno do kokpitu. A vydáme se. Směr naše domovina. Tak. Use Vigilance, já myslím, že tam teďka momentálně nepotřebuju jít. Jděte do Nové Atlantidy. Mantis. Jo, takže potřebuju opravdu sem. Ale už by to chtělo novou loď. Tahle mě docela umrzela. Tak, já se teda vrátím k Toftovi. Ono popravdě, abych řekl pravdu, tak to je takový, nevím, to skloňování mužského a ženského jako rodu je tady docela prapodivné. Potřebuji tohle, nákladový prostor, inventář. Takže tam dáme já půjdu na palubu a vyhodím přebytečné věci. Tak.
Skafandry, tam dám tenhle skafandr, příslušnosti nemám. Tam dám tuhle přilbu. Jo, já mám ještě jednu. Oděvy nic, munice, aj! 27 kradená. Ostatní. Materiály. Kradený, kradený, kradený. No, všechno je tady kradený. Já bych řekl, že on nás bude... Kdo si pamatuje na tu základnu, jak jsme měli? Jak jsme tam to trošku nevychytali a vystříleli. Tak určitě za to dostaneme tak trošku... zadečku. No nic, takže budeme ještě se tady hlásit Toftovi. Nebo paní Toftovi. To je jedno, prostě někomu se budeme hlásit. Tady údajně nějaký důkazy. Hello. What can I do for you? Glad to hear it. Let's see what you got. Are you kidding me? Dombrowski was already making a 6-figure salary, and yet he couldn't resist starting an embezzlement scheme. It makes me sick. It's gonna be an absolute pleasure to throw his butt in prison. Takže se ho zbavíme. All right. Keep up the good work. Let me know if you need anything else. Já mám pocit, že jsem to měl spíš předat někomu jinému, teď si nejsem úplně jistý, protože já v tom mám docela chaos. Děláte sysdev, děláte, počkejte, tady to vám ukážu, takhle. Děláte pro Karmínovou flotilu, děláte pro ten sysdev, jo. Jo, pak děláte ještě pro Mantis a pro tu svoji vlastní jakoby... Ne, Mantis ne, pardon, Karmínová flotila, sysdev a tu vaši organizaci, pro kterou scháníte vlastně ty fragmenty. Jo. Jo, mám jeden bod, super. Laserovky, granáty, co to je? Teď bych se radši podíval do ty fyziky, protože bych chtěl táhnout trochu víc. Mít víc jakoby... A nebo sociální. A nebo ty kredity. Nákupní ceny snížený o 10% a prodejní ceny zvýšený o 15%. No to vždycky přidá jenom 5%. A i 5% je docela dost. Já to asi zatím nechám, až budeme mít víc bodů, tak... S tím asi potom něco udělám. Zatím bych to nechal tak, jak to je. Tak, hezky se odpojíme. A půjdeme do ty Karmínovy flotily. A já... Nová Atlantida. Já vůbec nevím. Frakce. Já teď nevím totiž, kde jsou, abych řekl pravdu. Tohle nechci. Loď, to mě nezajímá.
Já vím, že tady jsou různé opuštěné lodě a takhle, ale nejsem si úplně jistý. Na 14 se to neumlátím, jo? To si děláte srandu. Že to fakt na 14 se neumlátím, jo? No tak dobrá, no. Teď už vím, že radši budu někam jinam. Tak, oni byli kde? Na Krixu, ne? Tak, já teda skočím na ten Krix. Ještě, že jsme jim unikli. Jo, to je... Já budu muset najít tu slečnu, dát jí ten kufr s tou cenou a... Jasně. Next time you see Bog, tell him to lighten up. Guy's got a real attitude problem. Tak, mezi naše aktivity něco přibylo, to já teďka řešit nebudu. Nechci řešit. Já se vracím? Jo, vracím. To nechci. Já si potřebuji promluvit s tou babou, aby jim dostal vlastně. Bang. Nepotřebuju nic, potřebuju najít tu buchtu. Já vím, že ona naposledy byla v nějakém baru, ne? Nějakým takovýmhle baru byla. Ježiš, tady je to normálně propletený, to je hrůza. Já se podívám, jestli ju teda najdu takhle. Nevím, takže to mám, ale... Otázka, mám to vůbec?
Klíč od lože. Trofej zachránce země. Mám tu trofej. Pardon. To mě nezajímá. Mi na prd. Kam tohle bere, to by mě taky zajímalo. Nazdar. To je voz, to mě nezajímá. Tady je bar. Lastnova. Jo, on byl tady a ona byla někde dole, ne? Tady byla. Takže bude těžký ju najít. A vrátit ti to. Jaj, asi na to ještě nemáme. Ona je, nebo jsou v té Nový Atlantidě, to je taky možný. Takže... Kam pak se vydáme? So there I am. You see security on my tail. Tak, do dokovacích. Na tu Novou Atlantidu, teda tím pádem poletíme. Jo, my jsme takhle přistavení vzhůru nohama, jo? Ježiš, ten je zvrhlej. Tak, odpojíme se. Jsme volní? Už jsme volní. Tak. Nová Atlantida je kde? Alpha Centauri. Jo, mimo po rozsah paliva, dobrá. Olympus Moon. Takže skok. Jako některé věci na téhle hře jsou superový, některé věci jsou totálně blbý, jako každá jiná hra. To prostě člověk nějak extrémně neovlivní. Tak. A já skočím ještě jednou a skočíme do Alpha Centauri. Takže skok. Alban Lopez přidal mou farmu naléhavé. Sorry kámo, teďka momentálně nemůžu. Ale pak vyberu rád, velice rád vyberu tvoji mrtvou. Což může být úplně, jakou. Já mám kontraband. No počkej, já si mám promluvit se seržantkou Yumi? Jestli na mě, u mě nejde kontraband, tak jsem v prdeli. Takže, kradená věc není kontraband, jo? Hezky vědět. Já jsem se lekl, že bude. Jako ne, že bych kontraband chtěl vozit, to rozhodně ne. Ale kdo ví?
Tak, kam teda pojedem? Abych řekl pravdu, tak vůbec nevím, kam mě to zavede. Ale jenom malou chvilinku. Tak jo. Dostaneme se tam a uvidíme, co nás tam teda tím pádem čeká a nemine. Já doufám, že nás tam bude nákupní čtvrt, že nás tam bude čekat něco hezkýho. A navíc nákupní čtvrti jsme ještě nebyli. Respektive byli, ale nějak jsme to tam neprohledávali. Aha, takže já musím do Galbank. Ono sice jsme toho pána dostali před soud, ale i tak jeho společník, který mu vlastně vyhrožoval, ho podle mě zabije. To nebude úplně jednoduchý. Prozkoumej pokles napětí ve studni. Outland, Galbank. Tak. Vyjedem do Galbanky. Nadar. Hello, welcome to the Galbank archives. May I see your credentials, please? Just one moment while I verify. Oh, yes, Mr. Dombrowski. Welcome, sir. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal the archives. Shh, they'll hear us. Look, Ecliptic busted in here and said something about letting you walk into the archives, and then they're gonna jump you. I'm supposed to let you in, and then get the heck out of here. They said if I didn't do exactly what they said, they'd kill me. Just be careful. I don't even know how many of them are hiding in there. Děkuju. Hold. I got something. Parchanti. Oh, tak ty si chceš hrát takhle, tak pojď. O, sakra. Prčit. Ty mi teda dáváš. Ještě teda tím pádem by to měl být jeden. A... Co to máte krucina za náboje? Parchanti. $770, Grindel je špatný. Špatný Grindel. I když tenhle je nižší hmotnost, vyšší, ale -3, no tak. Ekliptik smečka. Tak, co máš ty?
Vy toho máte docela dost a máte to docela hezký. Archiv Galbanky. Dědictví. Ono by bylo dobré všechny najít, popravdě. Informace o transportu. Jo. No, já se teď musím dostat jenom prakticky na svoji loď. A odletět tam. Odkud? Ale to je bombasticky, že ta krev tady zůstane. Ano, vím, že jsem na tom špatně. Takže kam mám teda letět? Když už jsme u toho. Na Creeks, jo? Pardon. Takže já prakticky musím dojít do své lodi. Pokusit se nějak do ní dostat. I když jsem teda silně přetížený. A cože tak mám strašný, 152. Jalamaunová mapa. Jo, to můžeme odhodit, to stojí na 65 000 kreditů. Různé přístupy, neváží vůbec nic. Dobrá, materiály, to nechci, poznámky. Když je poškození páru o 5%. Léky. Já to si udělám jinak. Ty genetický materiál. Kruk kola. Destilovanou vodu, to nechci. Salát. Maso, tomato. Obalení vody je radši ne, protože bývá dost, jak se říká, vzácné. To mám. Tohle bych mohl zahodit. Já budu na tom dobře. No, kvůli ní bych tady radši nestřílel. Tak. Takže víme, kde se nachází loď. Kosmický přístav. Tak teoreticky teď bych mohl odcestovat na rychlo, ne? Jenže já budu muset jít sem. Temka skočím a pak skočím tam, kam budu potřebovat. Nikl a voda. Nic jiného tady není než nikl a voda. Ano, ono je to hlavně potom o tom prozkoumávat planety. Momentálně teďka na to nemám čas.
Tak, já bych se měl dostat zpátky na ten klíč, mám takový pocit. Jo. Tak, a teď bychom se měli dostat tam, kam budeme potřebovat. To znamená, dostaneme se na klíč, odezdáme informaci o tom, nebo o té jeho lodi, kterou chtěl. On si předtím myslel, že ten odkaz je nějaký jiný peněz a nakonec zjistil, že to je loď plná peněz. No, je to takový zajímavý. Ale lidičky, tady budeme dneska pro dnešek už končit. Já vám moc krát děkuju za to, že jste se semka přišli podívat. Nezapomeňte na podporu, ať už je to paleček na vrchu, komentář, anebo odběr. A nezapomeňte při odběru kliknout na ten zvoneček a dát si, že chcete všechna upozornění, abyste dostali veškerý content, co já vydám. Takže se mějte krásně, mějte se fanfárově, užívejte života a čus bus.